das ist kein Spielzeug, Jonathan. To není žádná hračka, Janet, ne. Entschuldigen Sie, ich wollte sie mir nur mal ansehen. Promiň, já jsem se chtěl jenom podívat. Das ist schon okay. To je dobrý. Ich bin nur über... Já jsem trošku přecitlivělej. Je to můj velký koníček. Mir geht's genauso. Jo, s mýma raketama je to přesně Ja, tak. ich habe auch mal versucht zu Chtěl jsem se taky pokoušet jednou fotografovat. Ano, koupil jsem si automatický foťák a přihlásil jsem se na uměleckou akademii. Jaký obor? Aktová fotografie. Samé nahé dívky. Also, ich hatte nun diese neue Kamera. Měl jsem takovouhle novou kameru, ale předtím jsem to ještě neměl nikdy v ruce. Fungovalo to velice jednoduše. První stisk fotografoval a druhým se automaticky posouval film. Das war ein Modell. Ale já jsem absolutně nevěděl, jak se s tím zachází. A jednou jsem měl takový perfektní model. Fotil jsem tu, fotil jsem tamhle a když byla hodina u konce, Am nächsten Tag. tak jsem to propašoval do školy, druhý den jsem ten film vyvolal a nebylo tam nic jiného než samé boty. Jenom samé boty. A oni ty boty rozpoznali. Bylo to 36 fotografií s botami. Irgendwelche Fortschritte mit meinem... Máš nějaké pokroky z Merilu? Im Gegenteil, ich habe es vielleicht noch schlimmer gemacht. Je to ještě horší. Was trinken? Chceš se něčeho napít? Also los. Ano, tak pojď. Ich glaube, unser Ray... Myslím, že náš Ray je taky pěkný ptáček. Jak to? No dělá přeci do Gale. Ano?